Jak si ulovit večeři v moři? Toto je Jean a dnes mě vyzvedl v jeho side by side. Takže si rychle hážu svoji potápěčskou výbavu na korbu a jedeme na jižní stranu zátoky. Jdeme se totiž potápět a chytit si večeři. Na pláži si složíme svoji výbavu a vydáme se nakonec mola, odkud začneme náš ponor. A já rovnou řeším první problém. Já jsem si samozřejmě zapomněl váhy, tady jsem to naplnil šutrama a pískem. Odplaveme za boj na hloubku a začínáme hledat perutýny. Dneska nese zůký pržán a příště jsem to já. Cítím něco na noze a lekám se. Je to malá remora. Ryba, co se přisává na žraloky a chtěla to zkusit dneska i na mě. Snažím se ji odehnat oštěpem. Daří se nám střelit několik perutýnů. Já jsem dostal dva. Strkám je Žánovi do zůkýpru a spokojení s výsledkem ponoru se vracíme k němu domů. Koukám na západ slunce a Žán zatím dává pes domácí chleba. Je totiž kuchař a měl v Kanadě 30 let svoji restauraci. Z perutýnu uděláme sevíš, což je syrová ryba nasekaná na malé kousíčky a uvařená kyselinou z limetky. Jídlo je top a spokojení s dalším dnem na ostrově si dáme pivko. Na zdraví!